Takže čau lidi, já jsem Mr. Gaspy a je tady... Skihops? Annexum. Dnes vám ukážeme jeden takový server a hrajeme tu survival. To jsem admin. A já taky. Ale náš mer Gaspik není admin. Ten nebude. No, tak co budeme dělat? Ukážeme naše krásné skiny dozadu. Opět. Good. Pojď, ukážeme něco. To je naša kuchynka, kterou jsme spravili dočasně. Plná už. Marigaz, nevykrádaj to nám, to je naše, Laky. Ledničky se nám malinko už zaplňujou. Tady máme spálnu. Idem. Tu máme každý svoju postieločku. Natočíme to zajtra, čaute. Čau. Tak Nexum se s náma už loučí, takže čau Nexum a my to jdem dotočit. Ano. Pojďme von. Teda, někam sa. Pojď si lahnuť. OK. Hoď tam ten den už. Dobrý, běž. Trošku laguje někdy. Tady máme na rybaření. Ano. A on nevladí o mě. Pojď. To je náš skromný barák zvonku, že? Ano. Čekáte, já vyběhnu nahoru. Tu máme takovou odpočinkovou zasťasť. No potom ja s Nexumom. Dlouho to trvalo. Jo. Nezavírej mi. Doufám, že nebudeš jak Nexum a nebudeš po mně pálit blesky. Neboj. Že teraz som si dal dole opičko. Si potom dám. Tady máme skokanský můstek. Takový menší. Je dorobený vôbec. Hopla. Takže máme tu teda tu na farmu našu. Jo, Že? farmu jsme neukázali, tu jsem dělal já. Taká na nič. Nedorostlo. Tady se nám malinko přemnožily ovce, ale to nevadí. Môžem sa na ne vykašľať, že? Čakaj, či som si dal ešte aj dole rank. Nie, super. A potom, jestli tady na tom serveru budete chtít hrát, tak do popisu videa vám napíšu IPinu. A sú tu aj také ranky, že Mr. Gaspy. No. Ja to predvediem. Hele, ale ty jsi mi chtěl dát předtím Little Bosse. No a čo? Už máš, napíš. No, nemáš, počkaj. Mám. Ja viem. Dám ti niečo menšie, dobre? No to sa... A dodá... Ukáži mi, jak sa to robí. Tak to. Ten třeba buildera, pak napíšete kit builder, nebo to, co jste a dostanete takhle věci. A ja vám dám za ucho vždy. Teď hojzu. No a ešte sú aj iné kity, je tu hrozne veľa rankov. Třeba pro Nechcem ich worker, počítať. na pro workerovi začínáte většinou. Nie, na questovi začínaš a No tak, na Questoně. za nejaký menší parag je Advanced Worker. Takhle pak třeba, když dostanete bosse, tak co to dostáváte? Diamanty, dia výbavu. To máme A sú tu aj nejakí dosť blbí hráči, ktorí nás trošku štvú, že? no. Ako grifujú a tak, takže A jak zase pojí tak ugrifnete roky. něco, někdo řekne, tady admini se kouknou, máme tu BBčko.
Takže ste jako skončili. No, Najčastejšie sme online ja a Nexum. já tu jsem většinou jenom od pátku až a víc. Že se musím Keby učit, ešte chcete vedieť o serveru, tak vám dáme Skype ešte do popisku. Jo, nás obou, i Nexuma, jestli ho zjistím. Stačí môj. Ja som tu taký vedúci. Majiteľ serveru sa volá Michal Wolf, pokiaľ by ste chceli od neho admina, dá sa to vybaviť, ale nie je to isté. Musí s vámi mít nějakou zkušenost. Což se mnou nemá, takže já proto nemám admina. Tu online ako admini je tu Phantom 36 a ja. Čiže také A Michal Wolf nechodí tak často, takže aj chodí skoro každý deň, len vieš. jenom ho tady nepotkávám. No tak jako on sa chodí tak skoro od pondelka do soboty a víkend je taký až nechodí víkend, no. Či čo také, no to je asi tak všetko. Tak, uvidíme se asi u dalšího videa. Tak čus. Čus.